Nevadí, složíme hned na další kruh. Napravíme dojem, omlouvám se za celý soubor, to jsme staré, to je to poslední hra, že se tento roku už to dají všechno, přizám, že teď to napravíme. 333 stříbrný síkaček stříkalo přes 333 stříbrný lice. To je opravdu se jim unavol. Dáme si další hru, co? Další hra, to už to je říkačka, protože se dá. Další hra má název Detektor lži. Dva chlapci si povídají a vždycky, když Michal, který bude zvonit, usoudí, že neříkají pravdu, tak zazvoní a oni si musí opravit a říct pravdu. Tak, pojďme na to, zahraje si to Genia a Igor. Michal nezvoní. Michal nezvoní. Jak my si teď nastavíme? O čem bude ten rozhovor? Začíná třeba místo, kde se to odehrává. Protože? Cože? Na pohřbu. Na pohřbu. No, můžu tam něco takového. Na výborně. Rychle. Tak. Na pohřbu. Se opustí můj záučka. Tady budeme spolu koukat na hroby. Dovolte, abych se vám představil, jsem ceremoniář, budu mít skuteční řeč tady k vaší zesnulé manželce. Jmenuji se Petr Kunc. Těším. O čem bych měl tak promluvit? Tak moje žena byla taková pracovitá. Moje žena chtěla práce. Chtěla o práci každý lichý týden. Ta svině nedělala celý den. Čili já si zapíšu, nepracovala v invalidním důchodu, kterou mohu. Byla v invalidním důchodu, dobře. To byla čiperka. Tak já napíšu, že tam, že byla v invalidním důchodu. Tak napíšu, že byla vína jak svině. To kam nepište, ale jo. Je obr svině tam napište. To už mi přijde moc. Ale no, je to takhle. Ještě se zeptám, budete chtít vystavovat? Vy, jestli budete chtít jako manželku vystavovat, ukázat příbuzným, my jsme ji naličili samozřejmě, jak jste si přál, oblékli jsme ji do šatu. Takhle, abyste se nelekli, jsme ji zapomněli povídat. No, oblékli jsme ji, ale ne do těch šatů, které jste přines. Ty vaše s tím moje žena učila. Na to příležitost ty šaty, to přijde jako nějaké. Mně to nepřijde špatný. Ona, já bych ji vystavoval, ona byla krásná. Měla trošku větší nos, ale jinak. Já myslím, že si lidi zaslouží, aby viděli tu svině, jak má jednu. O, je to oni smutná. Pravdu? Teď to se nevím, co mě zajímalo. Tak prosím, asi už přišli příbuzní, myslím, že jste mohl, pane Kunc. Já si tady stoupnu krakry a... Pane Kunc, já radši budu sedět, kdyby to se mnou císlo. Tak pro mě vás asi uvedu, pane Kunc, jestli dovolíte. Milý příbuzný, promluví pan Kunc. Samradej. Protože
chvíle je pro nás, pro všechny, velmi těžká. Zvlášť tady pro pana pozůstalého, kterého opustila jeho milovaná. Je žena, kterou měl rád a která měla ráda jeho. Která jeho ráda moc neměla, nicméně žila s ním ve společné domácnosti. Žili již léta odděleně, ale pravidelně se navštěvovali. Při každé návštěvě si vyměnili mnoho krásných slov. Byl to vztah, který byl na dálku, ale který stál za to. Byl to vztah, který stál hodně peněz. Ale oba dva byli šťastní. Šťastný byl jenom jeden, ale i půl štěstí je štěstí. Zesnula nikdy nepracovala, poněvadž v 35 letech se stal úraz a byla v invalidním důchodě. Zesnula byla líná jak pras. A proto nepracovala. Co bych ještě tak řekl? Jsem rád, že jste přinesli tyto květiny a věc. Jsem rád, že jste zde ke katafalku přinesli i láhve s alkoholem. Že jste přinesli šroubovák a akumulační vrtačku. Děkuji, pane Kunc, pokračujte, Kunc. Odzadu vás tady zesnulí a zvedla takové malé smuteční za takovou takový velkou párty. Bude. Pokoji. Propadni peklu.